tady přehotelováno. Jsme na místě. Dneska je čtvrtek, že jo? To je sobota. Dneska je sobota. Jo, tak dneska je pátek, dobře. Kompromisně jsme se dohodli na pátku. Nevím, jestli bude něco vidět, ale to, co vidíme my, tak to je taková nádhera. Takže tam dole už jsou vidět téty. Montenegro. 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 Jo, Montenegro. Aha, 30 minut. Přehotelováno. Jsme na místě. Ten člověk musí být úplně vyklidněný, tady taky sedí, kouří, poslouchá ty ovečky. Jsme takový dva blázni úplně sami pod velkým korabem. I já tady jsem. Kuk.